Své přezdívky Černá huba nebo briketa získala díky svému tmavému čelu. Ano, dnes mluvíme o soupravě metra typu 8171, tedy o proprahu posledním z dvou dodávaných sovětských typů metra. První vozy k nám byly dodány v lednu roku 1978 a byly pro Prahu v mnohem revoluční. Byly totiž rozlišeny na rozdíl od jeho předchůdce ECS na čelní a vložené. Cestujícím bylo tedy věnováno mnohem více prostoru díky tomu, že vložené vozy byly ochuzeny o kabinu řidiče. V porovnání s rekonstruovanými soupravami, které dodnes brázdí pražské podzemí, bychom zase složité vzorce v umístění sedaček hledali marně. Najdeme zde jen podelné sedačky potažené čalouněnou koženkou. Řidiči mohli oproti typu ECS zřít výhodu hlavně v širším rozhledu z kabiny díky posazení uprostřed a větším oknům. K dokonalosti byl tento efekt dotažen u 8171M, které díky novému širokému čelnímu sklu mají ještě dokonalejší přehled o dění před vozem. V současnosti jezdí po celém dřívějším východním bloku jak původní vozy, tak velká spousta jejich modernizací. U nás byla v červnu roku 2005 zrekonstruovaná už celá flotila linky A. Původní 8171 tedy zbyly už jenom pro trasu B a tam dojezdili 2. července roku 2009, tedy pár dní potom, co do Prahy dorazilo první 15. -téčko. Soupravy se na sklonku svého života stávaly obětí v V takové pozici si zahráli i ve snímku Gimple z roku 2007 a jako oběť filmařům posloužila čelní souprava 2187. A vandalové tyto soupravy neušetřili ani při poslední jízdě, kdy byl na soupravu při její derniéře hozen kyblík se žlutou barvou. V provozu tehdy nevydržela ani jedno celé kolo. V útrobách Střešovické vozovny se ukrývá pouze tento čelní vůz 2374. Ten je však součástí zachované pětivozové soupravy. První výšťku pod hlavičkou Retro si tahle souprava odbyla 12. srpna 2012 na 34. výročí trasy A. A tak jsme s briketou dojeli až do současnosti. Rozhodně se těšte na další videa a pokud to situace dovolí, tak byste navštívit i muzeum MHD ve Střešovicích.